Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a dneska si po docela dlouhý době budeme povídat o cestování. Já bych vám dneska chtěla říct, jaký byl rozdíl mezi severním a jižním Thajskem a co třeba doporučuji víc a pro koho. A mám už tady takové poznámky, řeknu vám, kolik mě to stálo, co přesně si myslím, že je tam lepší a já myslím, že už radši můžeme jít na to. Já když jsem vlastně přijela do Asie, tak jsem začínala v Bangkoku a z Bangkoku jsem jela na sever a jela jsem vlastně přes Kanchanaburi, Ayutthaya, Sukhothai, potom jsem byla v Chiang Mai, v Chiang Rai, ne, v Chiang Mai, v Pai a v Chiang Rai. A potom jsem už jela zase dál do Laosu. Já jsem hodně na tom severu toho Thajska používala couchsurfing. Takže ta cena na severu a na jihu bude jiná i tím couchsurfingem, ale není to tím zas až tak hodně ovlivněný, si myslím, protože to ubytování celkově na severu je opravdu hodně levný, takže si nemyslím, že to tam udělá až takovej veliký rozdíl. Já teda už takhle na začátek řeknu, že za mě určitě, pokud jedete do Thajska, tak spíš vemte ten sever než ten jih. Mně přijde, že je škoda, že většina lidí prostě zná ten jih, jede prostě na Phuket a tady tyhle ty na Pipi a takovýhle ostrovy. A je to fakt škoda, protože tohle jsou zrovna věci, které jsou opravdu jenom pro turisty. A neuvidíte takový to jako fakt Thajsko, neuvidíte, jaký ty Thajci jsou. Uvidíte prostě jenom opravdu ty věci, které jsou uspůsobené prostě jenom pro turisty. Utratíte tam mnohem víc peněz a celkově si myslím, že tam ani není tak moc se na co koukat. Když chcete vidět nějaký různý památky, chrámy a podobné věci, rozhodně doporučuji sever Thajska. Jako je v tom obrovský rozdíl a hlavně ty lidi jsou úplně jiný. To je jako pro mě třeba je hodně podstatný, když cestuju, tak jsou pro mě hodně podstatní ty lidi. Z toho důvodu mě se třeba zas až tak nelíbilo v Laosu, protože tam je jako nádherná příroda, ale ty lidi bohužel nejsou až tak přátelský nebo jsou takový víc jako nevím, prostě nepřišli mi takový milí, jak třeba právě v tom Thajsku. Takže za mě, když bych měla říct nějaký jako klady severu, tak je to určitě víc památek, víc jako chrámů a celkově víc věcí, na které se můžete jít kouknout. Je to mnohem levnější, jakože mnohem levnější. Prostě já si myslím, že třeba, já nevím, méně než polovinu zaplatíte za všechno než na jihu. Někdy i míň, jako to je, záleží přesně, kde jste a co si vybíráte, ale já bych řekla, že opravdu takových 40% ceny, kterou zaplatíte na jihu. Samozřejmě další plus, což někomu možná jako plus nemusí připadat, je to, že je to míň turistický a je to jako míň uspůsobený pro turisty, nebo je to míň jako, je to míň zničený turismem, já bych teda řekla. Je mnohem snadnější tam cestovat low cost. Třeba když jsem byla sama na severu, tak jsem úplně v pohodě prostě přišla na nějaký autobusový nádraží, koupila jsem si lístek, jela jsem, pak jsem se prostě dostala někam jinam, tohle to. Bylo to takový úplně prostě lehký, bylo to úplně v pohodě a vůbec jsem tam neměla žádný problémy. A právě, že potom na tom jihu to bylo takový, že když jste chtěli jet jako na vlastní pěst, tak vás ty věci vyšly ještě dráž. Což mi přijde jako naprosto absurdní a v životě by mě to nenapadlo, ale bohužel to tak je. Také si myslím, že pokud chcete třeba, pokud se vám fakt v Thajsku líbí a chcete tam třeba bydlet, tak si myslím, že ten sever je mnohem víc takovej přizpůsobený pro život. Nedokážu si úplně představit, že bydlím někde na jihu, jo, sice tam prostě je moře, já třeba miluju moře a je to fakt fajn, ale není to takový, nepřipadáte si tam jako doma, nepřipadáte si tam tak hodně v pohodě a už jenom tím, že právě je tam tolik turistů, tak oni by vás jako pořád brali jako turistu a pořád prostě po vás pokřikou taxikáři a takhle, což třeba já, jak jsem právě přijela do Thajska, tak potom celou dobu jsem všem hrozně říkala, jak v Thajsku bylo fajn, že tam jako nikdo mě neotravoval tak hodně s taxíkama jako třeba na Srí Lance nebo takhle. A pak jsme právě přijeli na některé ostrovy na jihu a bylo to teda jako dost blbý. Jako bylo to takový, že fakt se tam na vás všichni vrhli a to já třeba úplně fakt nenávidím. A ty lidi byli úplně jiný. Fakt jako vůbec bych neřekla, že to jsou taky Thajci. Chovali se mnohem víc jako agresivně, a ty to neberte jako nějaký, že by vás někdo prostě tam, já nevím, ne jako agresivně, ale nebyli tak milí, byli takový víc jako hrozně jako na ty peníze mě to přišlo, prostě byly tam jako nesmyslné ceny a takhle.
Třeba ještě právě, jak jsem říkala, v Pai, tak tam jsou úplně úžasné hory a potom tam jsou i džungle a takhle. Takže jsou tam jako vodopády a takovýhle věci. Takže já si myslím, že pokud jste takový člověk, který spíš se rád jako odpočine, koukne na nějaký chrámy, na nějaký památky, na nějaký hory a takhle, tak vám určitě doporučuji ten sever. Pokud ovšem chcete prostě jet k moři, pokud chcete prostě se třeba, já nevím, vyvalit na týden na pláži a potom vidět nějakých pár věcí, tak samozřejmě rozhodně je pro vás lepší jich, pokud vám jako méně záleží na penězích, tak je taky lepší jich. A já vám teďka tady právě řeknu něco zase o tom jihu. Jo, a ještě jsem si teďka uvědomila, že jsem vám vlastně neřekla tu cenu, takže mě sever vyšel na 11 500 za měsíc, když to počítám jako na měsíc, já jsem tam nebyla celý měsíc, ale vždycky to mám rozpočítaný, aby vám mohla říct nějakou cenu ucelenou. Takže 11 500 za měsíc mě vyšel sever. A jich mě potom vyšlo na 15 500 za měsíc. S tím, že já si myslím, že na tom severu jsem se to jako mnohem víc užila. Opravdu jako třeba v Chiang Mai bylo spoustu jako veganských, vegetariánských restaurací, takže my jsme tam jako pořád chodili po restauracích a bylo to úplně úžasný. A ty ceny byly fakt jako wow, byly fakt skvělý, byly úplně jako šíleně, šíleně levný. To tam bylo v Chiang Rai, potom také tam byly takový ty klasický asijský jako bufety, který prostě jste si mohli dát jídlo za nějakých 30 korun, což jako je prostě úplně skvělý a bylo to úplně výborný. Takže ten rozdíl je vlastně jenom 4 000 s tím, že na tom severu jsem dělala víc couchsurfing, ale prostě ten sever jsem si užila několikanásobně víc. Takže já už jsem jakoby, když jsem mluvila o tom severu, hodně naťukla ten jich, takže jako jsou tam pláže, to je fajn, ale třeba právě jako když už byste se rozhodli jet na ten jich, tak vám určitě doporučuji jet někam, kde je míň turistů, jet na nějaký míň známý ostrovy, nejet třeba na Krabi, protože tam je to jako prostě šílený, tam jako sedí prostě takhle lidi jako půl metru od sebe a jako nemám pocit, že si to úplně užijete. Já teda můžu doporučit, my jsme byli na takovém menším ostrově, který se jmenuje Komuk. A je to takový malinký, ty lidi fakt tam jsou úplně jiný, jsou tam, jedete tam takovou, takovou loďkou podobnou, jak jsem měla v Laosu, takovou prostě kocávkou přímo, není to nějaká ta speedboat. Je to prostě takový jako milý, úplně tam jedete, teď jsou dokola takový malinký ostrůvky a je to fakt strašně pěkný, takže určitě doporučuji Komuk nebo nějaký jako menší, méně turistický ostrovy, nejeďte na takový ty prostě, já nevím, my jsme byli třeba na Koh Samui, tam se nám jako moc nelíbilo, my jsme teda i hrozný počasí, ale jako bylo to právě takový, že tam chtěli úplně nesmyslné ceny, prostě za nějakou dopravu, nebyl tam žádný autobus a prostě bylo to takový jako celý zlý, jako od začátku. Taky už jsem říkala, prostě hodně turistů, jsou tam takový agresivní taxikáři, je to prostě víc jako jenom zaměření na ty turisty. Já tady koukám do poznámek, aby vám to všechno jako řekla. A hlavně teda, co jsem chtěla říct, je, že cestování na vlastní pěst, jak už jsem říkala, je fakt jako drahý na tom jihu. A já vím, že jako se vám zdá, že prostě, když cestujete na vlastní pěst, tak chcete prostě si tam třeba zajít a koupit si ten lístek sami a tak dál. Ale opravdu, jako věřte mi, že se vám to fakt nevyplatí a zajděte si prostě do nějaký cestovky a koukněte třeba na různý cestovky, co tam budou a porovnejte si ty ceny a kupte si to celý od nich, že jedete třeba z Bangkoku na Koh Samui, kupte si to u nich, protože vás to prostě vyjde levněji a budete tam rychleji. Když my jsme si to kupovali zvlášť, my jsme opravdu jako nechtěli tohle dělat, protože já jsem i věděla, že jako ve většině zemí je to prostě levnější to koupit jako až na nádraží, ale bohužel na jihu Thajska to není. Takže my jsme jako utratili zbytečně moc peněz za tady tohle. Jako, sice si myslím, že jsme měli lepší autobus, po tom, co jsem viděla, jako co je přes ty cestovky. Takže měli jsme asi lepší autobus, ale bylo to zbytečně zdlouhavý a vždycky ty přejezdy byly takový, jako že jsme tam prostě někde dojeli, teď jsme potřebovali tam jako spát, tak jsme prostě někde spali, pak jsme zase ráno jeli dál a bylo to strašně nadlouho, zbytečně drahý a zbytečně komplikovaný, museli jsme si všechno zjišťovat sami a takhle. Takže rozhodně cestovky, pokud pojedete na jih, tak ty cestovky. Celkově samozřejmě ten jich je víc turistický, což znamená, že je dražší, takže je tam, jsou tam dražší restaurace a je tam o dost dražší ubytování, než třeba jako když porovnáte prostě Chiang Rai a nějaký ten ostrov, tak jako je tam opravdu velký rozdíl.
já můžu říct jako tak celkově ohledně cestování, pokud jedete ve dvou, tak to prostě budete mít levnější, spíš jako tím stylem, že budete mít jako větší luxus za stejně peněz. Protože ty hostely většinou jsou za nějakou částku, nevím, teď plácnu, prostě zaplatíte 200 bátů za hostel a za pokoj, který je pro dva lidi, nějaký hezký dvoulůžkový pokoj, zaplatíte třeba právě 400 bátů nebo 450. Takže máte jako za stejnou cenu mnohem větší komfort a je to mnohem hezčí a takhle. Takže jako celkově já třeba ráda cestuju sama, ale prostě ohledně tohohle je vždycky lepší jet ve dvou, protože si můžete vzít dvoulůžkový pokoj, který vás vyjde skoro stejně jako hostel. Tak ještě musím říct, že na tom jeho bylo mnohem míň street food, což znamená samozřejmě zase, že si musíte zajít do nějaký dražší restaurace a podobně, takže to nám taky jako úplně nevyhovovalo, ale jako celkově já nechci prostě ten jich nějak jako hanit, tam bylo taky fajn a ty ostrovy byly fakt pěkný, ale prostě pro mě to třeba úplně není, já jako nevyhledávám nějaký oblasti, které by byly nějak extrémně turistický, protože mi přijde, že prostě potom je to jenom takový, že oni vás berou úplně jinak jako člověka, když jako jedete někde, kde jako turistů pomalu jako neviděli, nebo kde těch turistů je ještě málo, tak oni se jako víc vážejí toho, že vy tam jedete a je to takový celý milejší a třeba právě i se dá jako přes ten couchsurfing, jsou tam takový lidi spíš, který tam jako bydlejí, který jsou v pohodě, je to víc uspůsobený jako životu, připadáte si tam víc jako doma. Což třeba pro mě, když jsem cestovala jako 4 měsíce, bylo hrozně podstatný, kde jsem si jako připadala dobře, víc jako tak nějak normálněji a to právě na tom severu toho Thajska bylo takový jako normálnější, než to ten jich to bylo takový, jak kdybyste jeli s nějakou cestovkou tadyhle do Bulharska. Jako opravdu musím říct, že se to k tomu jako skoro dá přirovnat, což je docela jako smutný. Jinak ohledně té ceny, každý máme jiný nárok, já už jsem to řekla v několika videích, které jsem dělala o cestování, každý prostě chce jiný ubytko, já jsem vždycky jsem se objednávala jako prakticky skoro nejlevnější ubytko, který tam bylo, takže jako prostě musíte to brát, takže pokud chcete větší luxus, zaplatíte víc, pokud chcete pořád jíst v restauracích a nebudete jíst street food, tak prostě zaplatíte samozřejmě víc, takže tu cenu berte spíš jako orientační, ale berte to tak, že se to dá i za tuhle cenu. V téhle ceně samozřejmě nemám letenku z Česka a nemám letenku zpátky do Česka, mám tam jenom, co jsem zaplatila za všechno, ubytování, jídlo, mám tam teda i suvenýry, které jsem kupovala a vlastně dopravu po celém Thajsku. No já si myslím, že to už by bylo teda asi jako všechno. Pokud jsem na něco zapomněla, nebo pokud byste se ještě na něco ohledně Thajska chtěli zeptat, tak mi určitě napište dolů do komentářů. Napište mi určitě vaši zkušenost s Thajskem, jak se vám třeba líbilo, kde jste byli a podobně. Určitě budu ráda, když mi dáte třeba nějaký tipy, kam třeba jet příště a takhle. No a určitě, pokud se vám tohle video teda líbilo, tak mi dejte like. Dejte mi odběr, sledujte mě na Facebooku a na Instagramu a já už se zase těším u dalšího videa. Tak čau.